postižený Míra namaloval krásné obrázky, které vlastně představují postavičky z pohádek a myslím si, že kdo se přijde podívat na tu výstavu sem do knihovny, tak se mu bude líbit. Míro, jak jsi spokojený s tím, že tady vystavuješ? Ano, jsem s tím moc spokojený. Jsem spokojený, že tu je plno lidí a že se můžou na ty obrázky podívat. A ono je před Vánocema, takže já si myslím, že děti, které sem přijdou, tak se potěší právě tím, že uvidí ty pohádky, viď? Ano, potěší, určitě to potěší jejich rodiny, maminky, tatínky, babičky, dědečkové, strejcové, tety. Prostě celou rodinu. Tak jo, tak jo. Ahoj. Nashledanou.